Dobrý den, vítejte u dalšího dílu podcastu Story s architektem. Minule jsme se bavili o tom, jak si takového správného architekta k sobě vybrat, aby byl váš parťák a pomohl vám ze spoustu věcí. Dneska se budeme bavit o tom, jakým způsobem se připravit na takovou první schůzku s vaším architektem a co od ní očekávat. Já jsem Petra a mám tu s sebou dvě skvělé dámy z brněnského studia Story architekti, Kláru a Moniku. Ahoj holky. Dobrý den. Ahoj. Když už jsme se rozhodli, že se setkáme s tím vybraným architektem, kterého jsme si zvolili, co by měl klient, a teda váš zákazník, udělat předtím, než se s váma potká? Na co se třeba připravit, a na co myslet a co z toho vlastně má očekávat? Kláry? Ta první schůzka je o tom zjistit, jestli si teda jako lidsky sedíme, jakým způsobem ten architekt vlastně jako pracuje. Tenhle podcast je nějaký, nebo může být nějaký jako návod, ale tak, jak jsme říkali, vlastně je to o tom, jestli se to potká, zjistíme na téhleté první schůzce, na té úvodní. Na tu úvodní schůzku by za mě měl mít ten klient nachystaný ten svůj záměr. Ať už je to teda, uvažuji o koupi takového pozemku, uvažuji o koupi takovéhle nemovitosti, kterou chci předělat tímto způsobem. A jestli to má být jako ten... A to je jako ta nemovitost, to je to umístění, nebo restaurace, prostor obchodní, to je jedno. A ten záměr, to znamená, chci rodinný dům, nebo bytový dům, nebo restaurace. To je jako to základní, co je potřeba. A vlastně to, kdy ten člověk přichází, by mělo být v ideálním případě ještě předtím, než se rozhodne pro ten konkrétní pozemek nebo pro tu konkrétní nemovitost. Okay. Jako často tady tyhle schůzky první probíhají v ideálním případě na tom místě. Ať už na tom pozemku, nebo v té nemovitosti, nebo v tom prostoru. My to spojujeme dohromady, protože ta první schůzka je za nás zdarma a je jako, aby to netrvalo dlouho, aby neproběhla schůzka u nás v kanceláři a schůzka na místě, protože my to místo potřebujeme vidět, tak to jako spojujeme v ideálním případě, ať pak z toho můžeme ty informace získat co největší pro návrh té cenové nabídky. Takže se jako často potkáváme na místě. No, mít jenom fotografie sebou je asi tak trošičku jako... Jasně. O ničem, nebo minimálně vám to asi neřekne tolik věcí a tolik informací, co byste chtěli vědět a... Vždycky to jako začíná nějakým samozřejmě telefonátem, ta poptávka k nám přichází buď třeba e-mailem, nebo nám ty lidi rovnou zavolají. Když je to ta druhá varianta, že nám ty lidi zavolají, tak my už se dokážeme jako zeptat na takových pár věcí, které nám definuje to, kde se třeba potkáme. Jo? Jestli ten pozemek je nějakým způsobem dostupný, jestli ten záměr je trochu reálný, tak když je to pro nás, protože jsme z Brna, tak jedeme na vesnici Kousek, Žebětín, něco takového, šetří to čas. Pokud je to ale záměr, který je v Karlových Varech, tak a už jsme dělali realizace v Ústí nad Labem a tak dále, takže i tyhle ty vzdálenosti nejsou jako problém, ale vlastně jako na základě toho telefonického kontaktu se domluvíme, jestli se nejdřív potkáme u nás v kanceláři a představíme si, kdo jsme, co jsme, jaký ten záměr máme, nebo jestli se potkáme přímo na té dané lokalitě nebo na tom baráku. To se odvíjí a vždycky se to řeší telefonicky a málo kdy se stane, že by to vlastně ten klient dokázal i e-mailově tak dobře sepsat. Takže není potřeba na ten úvod jako psát dlouhé e-maily. Nějaké elaboráty, které vám... Co když vám ten člověk přednese nějakou opravdu jako šílenou představu o svém vlastním světě a teďka očekává, že vlastně by se měl sejít s tou jako realitou a i s vámi a strašně moc chce, abyste mu vytvořili ten jeho sen. Jak třeba reagovat na takové ty jako poptávky typu chci postavit zámek na kameni. Ale ono je vlastně super, když ten člověk má jako představu nějakou. Jo? To je jako dobrý základ. Horší je, když ty lidi přijdou
a vlastně nejsou schopní nám, nebo ani do toho telefonu nám moc nejsou schopní jako říct to, jakou mají představu. Lepší je jako ubírat a trošku to osekávat a dávat tomu nějakou podobu reálnou na základě norem a nějakých jako pravidel, než když ten člověk jako tu představu nemá žádnou. Takže když někdo přijde s tím, že chce zámek na kameni, no tak budeme dělat všechno pro to, aby se to stalo, ale prostě asi to úplně nebude přesně tak, jak jsme si teď řekli, a bude to mít nějaký technický jako potom omezení, nebo jo, jako, ale to je vlastně dobře. Když ta představa nějaká je, tak to je vlastně jako super. Je to prostě sen, za kterým se jako má jít, jo? Se jim nějakým způsobem uhlazovat. Jo. A co když, nebo respektive když má začínat ta schůzka a vy už víte, že vás poptal ten zákazník, máte nějaké doporučení, třeba seznam toho, co mu dáte, a aby si sebou vzal, nebo na co se připravit? Ta úvodní schůzka je informativní a je vlastně na nás si na té schůzce vyptat ty věci, které bychom dál potřebovali. A my musíme zase jako i obchodně trošku balancovat, že a máme ty tendence, když nám někdo napíše číslo parcely, hnedka sednout, kouknout se na územák a prostě jako vlastně už být v tom procesu té práce. Ale vlastně výstupem tady té první schůzky je cenová nabídka. Pro nás my se musíme držet, aby jsme se do toho neponořili, jakoby do té práce už s tím konkrétním projektem. To znamená, že v té úvodní schůzce říkáme, ano, tady je nějaký seznam, který budeme pravděpodobně potřebovat. A některé kroky dokážeme my naplnit a některé kroky si budete muset vlastně vyřešit někde jinde s tím, že buď vám poradíme, anebo máte. Dobře, v tu chvilku máte i nějakou jakože informaci o tom, jak taková schůzka teda vůbec jako vypadá, aby se ten náš zákazník, posluchač a ten člověk, který ho snažíme edukovat, mohl představit, co teda od té první schůzky očekávat a jaký teda potom ten výstup může být. Kláry? Doplním dlouho. Jo, my se vlastně vyptáváme na to, jestli už mají vybrané to místo. V ideálním případě na místě řešíme přesně nějaký územně plánovací podklady, koukáme na územák, bavíme se o tom, jestli ten záměr je reálnej a tak dál. A snažíme se v podstatě z toho člověka jako dostat takový ty základní informace. Přesně ty detailní informace pak následují na té další schůzce, která už jako je, to už je jako ta spolupráce hotová, ale nebo začata, ale tady jde v podstatě o nějaký jako nástřel toho, o co by vlastně mělo jít, jaký ten člověk má jako časový představy, jak na to spěchá, kolik má financí, jak si to představuje a tak dál. Případně těm lidem prostě řekneme, že to, že jako za 3 měsíce stavět nebudete, to je velice mylná představa. A nebo vlastně klidně jo, já nevím, jo, jakože záleží na té situaci hrozně moc. Každá ta situace je velice individuální, takže se snažíme vždycky jako naladit na tu vlnu toho člověka, snažit se vycítit co nejvíc těch jako, co nejvíc jeho náladu a ty představy, a ať se nám ta cenová nabídka jako dělá dobře, ať není úplně jako mimo, ať je jako přesně dělaná pro toho člověka. Kládej, chceš to nějak technicky doplnit? Je to možná opravdu trošku strukturovaně. No, proto se tě na to ptám, že jsi takový techničtější, ty jsi taková ta rozevlátá. A to vždycky tak z rychlíku. V podstatě, když si teda s tím zákazníkem, klientem prostě zavoláme, domluvíme se, že to má nějaký význam jako obou straně, protože jsou situace, kdy i jakoby pro nás to není reálný vlastně naplnit to jeho očekávání a třeba ho odkážeme přesně na bytového architekta jako čistě nebo designéra nějakého výrobku a tohle všechno se dá zvládnout jako během toho telefonátu. Pokud je to teda to, že jako i pro nás jako na základě toho telefonu dokážu říct, ano, jsem schopná být nápomocná tomuto člověku, tak se domluvíme buď na místě nebo k nám a v podstatě je to, já nechci říct tak jako v jakémkoliv obchodě, je tam ta fáze toho představení, toho, kdy my máme potřebu
se představit tomu zákazníkovi, on se zase představuje s tím záměrem vlastně nám a bavíme se o tom záměru, aby jsme byli schopni jakoby těch různých, tam je velké množství kroků, který od toho architekta jako je. Takže aby jsme to byli schopni napasovat už tady z tohohle startu, jako na něho. Mm-hmm. Takže tam je, proto je to jako naše představení, jeho představení a chvíli si povídáme o tom záměru, řeknu povrchově, a aby jsme na to dokázali mu říct už nějaký jako kroky, který my v tom jako vidíme. To znamená, že se bavíme o tom úvodu, o tom, jak pracujeme a jaké kroky vlastně předpokládáme. A začínáme vlastně nějakou architektonickou studií nebo zaměřením. To je v podstatě vždycky, je to nějaký jako start. Jsou výjimky, kdy se bavíme o návrhu interiéru třeba bytu. Tam to funguje ještě jinak a proto je vlastně důležitý a tady toto strukturování. My si popíšeme nějakou tu úvodní fázi, kterou my jsme schopni nacenit a na kterou jsme schopni tu cenovou nabídku jako vypracovat. A až potom následně, jako, a zmiňujeme to už na té první, jako říkáme, tady jsou nějaké kroky, které my teďka nedokážeme třeba úplně přesně popsat, ale vás čekají. A z toho jako hezky vyplývá ta právě otázka a zajímá to všechny, protože peníze hýbou světem. Co mi ta první schůzka bude stát? Vůbec nic? Super, ne? Ne, vážně. A spousta lidí očekává, že i ta první konzultace je za nějakou jako cenovou relaci, a ať už je to třeba potom vložené třeba finančně, já nevím, do té cenotvorby následné, ale ta první konzultace je teda u vás zdarma a mělo by to takhle asi být i u ostatních, nebo minimálně je to asi jako fajn to takhle mít, ne? Je to naše investice do toho jako získání té zakázky, jo? Když to tak vezmu. Jako, a myslím si, že je to v pořádku. Jako obě dvě strany investují nějaký čas k tomu, aby zjistili, jestli je to jako správná cesta nebo ne. Každopádně já bych jenom ještě chtěla jako dodat takovou věc, že tohle je dost jako konkrétně náš přístup. Jo? Jakože je potřeba si uvědomit, že těch přístupů je spousta určitě a tohle je něco, jako jak postupujeme my. Samozřejmě jako bude v tom spousta informací, které budou asi trošku obecnější a asi se budou na všech schůzkách, ve všech kancelářích odehrávat podobně, ale jako tohle je přesně náš konkrétní přístup, jak to jako, nebo postup, jak to děláme. Tak to je určitě dobrá jako poznámka, abychom potom nehanili někoho, kdo to třeba dělá jinak, nebo neměli lidi představu o tom, že by měli očekávat přesně to stejné a podobné a od těch dalších jako architektů. Jo, jako neexistuje univerzální postup na, jak by měla vypadat první schůzka s architektem, jo, každý to prostě dělá podle svýho a ale my tím, že z nějakých třeba 70% a navrhujeme rekonstrukce rodinných domů nebo vil, tak v podstatě nejsme schopni, aniž bychom ten dům jako fyzicky prošli, tu cenovou nabídku jako zpracovat. Protože já nejsem schopná dohlídnout jako i vlastně půdorysy, někdy mi třeba půdorysy stávající dokumentace starý pomůžou odhadnout to měřítko, kolik mě to bude stát vlastně jako energie a času odhadem takový projekt, ale většinou, a je to vždycky lepší, potřebuji vidět ten fyzický barák. A my to samozřejmě potom, jako tahle ta zkušenost je pro nás, jako naučili jsme se ji, je pro nás efektivní, šetří nám vlastně ten čas, i vlastně tomu zákazníkovi šetří ten čas, protože si to projdeme a nemusíme se potkávat 3krát. A ta cena za nás je jako reálná. A tak to jako takhle uplatňujeme i třeba v případě novostavby. A protože si zakládáme na tom, jako, že si musíme rozumět jako architekt s investorem a investor s architektem. A to řeknu, i nám se stalo, že vlastně jsme si nesedli, že z té druhé strany to nebylo. To znamená, že my jsme řekli klientce, omlouváme se, ale my vám jako nedokážeme dát dobrý výsledek.
Tak lidi jsou různí a je potřeba si prostě sednout nějakým způsobem. A tohle já nedokážu udělat, pokud tam vlastně ta osobní schůzka nebude. Takže já nemůžu přeci po někom chtít, ať mi zaplatí jako čas, který jako já tu cenovou nabídku neudělám. Okay. Každopádně, abych to shrnula, tak výsledkem té první schůzky je cenová za nás, teda převážně ve většině případů cenová nabídka konkrétní na architektonickou studii, která jako předchází tomu projektu, o čem se budeme bavit zase v dalších dílech, o těch fázích různých. A nějaký, jak my tomu říkáme, souhrn těch následujících kroků, který my jsme schopni jakoby z té první schůzky nějakým způsobem jako si vycítit nebo jako odhadnout, který ty kroky budou následovat a nějaký cenový rozptyl. Protože přesně jak říkáš, každýho zajímají peníze. Je to a když někomu řeknu, že to bude stát od do, tak je to furt lepší, než když mu neřeknou vůbec žádnou částku. No. Takže vlastně cenová nabídka konkrétní, nějaký rozptyl na následující kroky a vlastně jak dlouho to bude trvat, všechno tam je, všechny informace jsou prostě zahrnutý v té cenové nabídce. To vypadá jako na spoustu papírů a teďka mi řekněte, za jak dlouho tu spoustu papírů, za jak dlouho jste schopný tu cenotvorbu vlastně klientovi dodat. Dejme tomu na nějakou standardní stavbu rodinného domu, whatever. Něco takového. Ano, se to jako vždycky trošku se to jako mění, je to samozřejmě i podle té naší jako vytíženosti, protože práce architekta nejde úplně jako, já nemám v kalendáři čistě jako předvídatelné kroky. Ta naše práce je mnohdy i časově dost jako hůř odhadnutelná. Prostě najednou reklamujete někde jako autorský dozor něco 4 hodiny a dohadujete se a úplně vám to jako rozebere dny a tak dále. Takže jako snažíme se většinou do 14 dnů tu cenovou nabídku jako napsat a poslat. Někdy nám to vyjde dřív, někdy nám to vyjde později. Taky je to hodně o tom, jak na to vlastně ten klient spěchá. A jak moc velký a náročný to je. Protože někdy je to třeba ten návrh jako interiéru a ten je mnohem jakoby trochu jednodušeji uchopitelný. Jo, a ve chvíli, kdy to je rekonstrukce a fakt je to ta architektonická studie, tak i my dvě potřebujeme víc času na to si říct, kolik to tak bude stát. Protože ten časový rozptyl toho, kdy my to dodáváme, je taky delší. Máte tam k tomu i to studiu samozřejmě, když jako děláte kompletně asi přestavbu, dejme tomu nějakého rodinného domu, tak to vyjde časově o dost dráž, než když stavíte dům nový. Je to tak? Asi možná, mně to jako přijde, že než nastudujete, teď to řeknu prostě průsery a problémy toho starého domu, tak je jednodušší to prostě, jak se říká, zbourat a postavit nový. Ne vždycky, ale už jsme tady taky jeden takový případ měli, že jsme vlastně došli k tomu, že by bylo lepší to zbourat a postavit nový. Každopádně to se časově fakt nedá odhadnout, jo? Nebo nedá se to asi takhle jako generalizovat. To je rekonstrukce rodinného domu může znamenat zbourání jedné příčky a postavení druhé a vlastně výměna oken a návrh interiéru, ale taky to může jako znamenat úplně komplet půdní vestavba, komplet změna celého přízemí, celé dispozice a s tím na to se váže spousta překvapení průběhu. Ano, překvapení, to je to správné slovo, které bych použila ze své vlastní zkušenosti. A rekonstrukce jsou plné překvapení. Je to tak, no. A dámy, máte nějaké třeba vy otázky, na které se zákazníků, klientů potřebujete zeptat? Začíná to popisem toho záměru. Jo, jako ptáme se samozřejmě na to místo a jestli je to rodinný dům nebo je to bytovka, jak vlastně jako zpřesňujeme si tady tyhle ty informace, jak velký rodinný dům, jaký je ten příběh vlastně těch lidí, jakým způsobem se rozhodli, protože hledají architekta, jestli ten dům jako koupili teďka, nebo ho třeba zdědili a je to rodinná záležitost, a nebo jestli chtějí stavět úplně stejně tak jako s pozemkem. Takže tohle to jsou takový to utváření
toho příběhu vlastně v tom začátku, v tom popisu toho záměru. Mm-hmm. A čím vlastně procházíme i tu chronologii toho, jak by se to mohlo vyvíjet, jak to u nás vypadá, jaký ten proces u nás je, tak se nám samozřejmě někdy stane, že už jako zabrousíme k těm otázkám, které jsou v těch následujících dalších krocích. A to je primárně třeba ta architektonická studie. A tam už vlastně přichází ty mnohem osobnější otázky. My potřebujeme znát toho klienta, toho zákazníka, protože každý ten člověk je jiný, každému se líbí něco jiného. A my, když v tom prostoru už jsme, tak si tam samozřejmě představujeme, jestli tam budeme my, nebo tam bude někdo jiný. Každý ty představy má. A přichází přesně ty osobnější, jako čím se živíte, co děláte a u každého je to jiný. Jo? Někdy jsme začali nad tím, že jsme viděli v tom domě bicí a začali jsme se bavit o tom, že vlastně budeme navrhovat prostor jako nějakou zkušebnu a je to takový, snažíme se, aby to bylo plynulý, pokud nám to ten investor dovolí. Nějaké i otázky třeba do budoucna, nebo zkus to ještě rozvést a pak... Taky jako je důležitý hned na začátku si vlastně uvědomit, jako oni ví, že se baví s architektem a mají nějaké očekávání jako technické znalosti a tak dál, ale my se jich taky ptáme, jako co oni jsou za lidi, čím oni se živí, ať víme, jak s nimi máme komunikovat. Protože pokud je to strojař, tak má asi trošku technickou představivost, nebo jestli ty lidi mají nějakou prostorovou představivost. To je jako, že to taky jako často vychází z toho jejich povolání, takže je jako důležitý docela na začátku vědět, čím se ty lidi živí a jak s nimi komunikovat. A ještě k tomu domu mě třeba napadá, že jako často se ptáme, jestli si třeba, když se jedná o rekonstrukci, tak jestli si ten dům koupili kvůli té jeho jako architektonické hodnotě a jestli ho chcou jako udržet, jo, jestli se jim líbí, že to je řadovka z 30. let a dejme tomu se tam zachovaly nějaký původní prvky a tak dále, chcou to držet v tom stylu a vlastně si toho jako váží, anebo naopak z toho chcou prostě udělat jako supermoderní barák a vlastně úplně ignorovat ten stávající dům, tak se třeba bavíme o tom, jako jestli to je dobrá cesta a tak dále, ale těch otázek je spousta. Přichází, ale vlastně to gro je v tom záměru. Motáme se kolem toho záměru, ale s tím souvisí přesně ty lidi. Někdy chcete architekta, který vám vlastně, nebo možná to tak někdo má, já nevím, jestli je to správně a je to dobře, ale který vám vlastně nadiktuje, že to tak bude. Že vám řekne, že pokud prostě nebudete mít 2metrové zárubně, teda 3metrové zárubně, jako ve Villa Tugendhat, tak to dělat nebude. A třeba i tohle může být cesta. Ale my to tak jako neděláme. My vlastně více směřujeme k tomu, že si myslíme, že ta architektura musí vycházet z těch investorů. Chceš to nějak doplnit ještě, Moni? Možná tohle, jako když nastane takováhle situace, tak si myslím, že je přesně jako, že to je přesně to, co ti jako potvrdí, jestli ti to příjemný, aby ti ten architekt diktoval, jak to bude, anebo jestli poslouchá tebe. Někdo to vlastně možná vyhledává, jo? Že jim to ten člověk nadiktuje, vlastně má nějaký rukopis a jdou si za tím, co ten člověk jako dělá za věci a vlastně jim vůbec nevadí, že ten interiér bude více se odvíjet od toho, jak to, nebo interiér, ta stavba, cokoliv, více se odvíjet od toho, jak to myslel ten architekt a méně od těch lidí, ale to už je jako další věc, která je hrozně individuální, takže... OK, super, díky moc. Ono totiž potom dostávají se do téhle chvíle potom takové jako myšlenky, otázky a přicházejí otázky od těch zákazníků, které tam s vámi jako sedí a protože tu hlavu mají úplně plnou a říkají si, teď se mi motá v hlavě tohle a tohle. Jedno z těch otázek, které se mi to i třeba i dostalo v rámci jako veřejnosti na tenhle podcast je, jak dlouho vám třeba může trvat takový projekt nebo návrh toho projektu vytvořit? To záleží, která část toho projektu. To je přesně o tom, že my jim na té první schůzce jako všechny ty fáze vysvětlíme. Každopádně, když se budu bavit zpátky o té architektonické studii,
tak je to přibližně 4 měsíce plus minus. Jo? Záleží na té náročnosti, kterou my musíme zhodnotit a tak dál. Tahle fáze je vlastně super v tom, že ještě pořád jsme závislí jako na tom našem studiu. Ještě do toho nezakomponováváme ty další profese a orgány a tak dál. Jo, takže to, co si uděláte, jak rychle to uděláte. Tak vlastně jako většinou získáte zakázku. Jo, většinou to závisí na nás. Je pravda, že my už jako pokud jsou to větší projekty, tak často konzultujeme ty věci jako se stavebním úřadem, protože my neradi jako dokončujeme studii, u které nevíme, jestli je jako reálná, jo, třeba na územním plánování a tak dál. Ale to už tady zabíhám do popisu nějaké fáze, o které... Klády, krátce se doplň? Doplním to tím, že to je ta fáze, která je hodně o nás a o tom klientovi. A je přesně jako odvíjí se od těch našich otázek směrem ke klientovi a naše otázky, které jsou příkladem. Chcete mít daleko nebo blízko dětské pokojíčky od ložnice? Bývají najednou otázkami, které to celé prodlužují, protože ty lidi si myslí, že to přeci všechno ví, že ježišmarja, barák, každý si představí. Ježišmarja, daleko tu ložnici. Ale jako fakt se najednou třeba i v tom páru jako nezhodnou. A potřebujou ten čas na to a ten prostor na to, aby oni došli k nějakému rozhodnutí. Bude to blízko, nebo to bude daleko. A tohle je to, proč to není za 5 minut. Proč vlastně ta architektonická studie má ten vývoj. A když se to podaří, a někdy se to stane, tak to může být za 2 měsíce hotový. Na první dobrou, jo, jasně, super. A někdy je to naopak proces, do kterého jsme šli všichni s nějakou představou. A na těch otázkách to nedopadne. My se vlastně na konci třeba neshodneme. A i ta fáze se může stát. A vy si nezaplatíte kompletně celý balíček, kompletně celý projekt, ale už na začátku v té architektonické studii to vlastně utneme a řekneme, nerozumíme si. Hlavně jsme pořád u té první konzultace, takže pořád ještě vlastně mě ruka v rukávě. A já ještě dodám, že my v podstatě po těch lidech chceme, aby se o tom doma bavili. My vlastně jako pokládáme ty otázky přesně proto, aby je to donutilo přijít domů a diskutovat nad tím, protože je to jako důležitý, že jo. Ty lidi se o tom asi baví, paní má představu, jak by měla vypadat ložnice a šatna třeba, nebo kuchyň, ale vlastně to tomu svýmu muži třeba neřekne, jo, a pak se to jako dozvídá postupně, takže jde vidět jako přesně často ty lidi, jak je to zarazí, že tyjo, to je tolik otázek a my vlastně nevíme a teď se na sebe dívají a říkají si, no tak buď se tady dohádáme, anebo si o tom doma popovídáme a to je právě super, prostě sedněte si doma, popovídejte si o tom, bavte se spolu prostě, protože ten průběh je potom mnohem jednodušší, každý ví představu toho druhého a dá se to nějak jako vykomunikovat, takže je důležité jako, myslím si, že tímhle jakoby ty lidi navedem k tomu, aby se o tom víc bavili, no, tady těma otázka. Okay. Teda ještě navážu, ale tvoje otázka asi nebyla jenom na tu architektonickou studii. A tvoje otázka podle mě byla vlastně na to, jako za jak dlouho. Úplně obecně, prostě, tak jak to ty lidi vnímají. Za jak dlouho je reálný, abych teda stavěl. To je vždycky velmi ošemetný a velmi těžký. A když jsou potřeba všechny ty kroky. Řeknou prostě ta novostavba, která je jako v tomhle jednoduše uchopitelná. Tak říkáme 2 roky. A je to i s nějakou rezervou, ale většinou ty 4 měsíce třeba trvá tato architektonická studie, u které se řekne, takhle to bude vypadat. A pak je ta fáze povolovací a jednání s těma dotčenýma orgánama, a která, ano, i dle nového stavebního zákona se říká, že by to bylo hezké, mohlo by to být za 2 až 3 měsíce. Ale bohužel ta realita je jako jiná. A to se nebavím o tom, když jsou nějaké komplikace. Takže my z nějaké zkušenosti víme, že toto je fáze, která cca dohromady rok zabere. A pak je výběr toho daného dodavatele. A když vám to skončí, takže máme povolení a je listopad, tak stejně se stavbou začínáme až v březnu.
Jo, takže je tam i to, kdy se to vlastně jako celý poskládá dohromady. Takže i s nějakou rezervou vlastně říkáme, že je to nějaký třeba 2letý proces. Ono právě k tomu vyvstává i ta otázka, za jak dlouho budu mít, prosím vás, stavební povolení, abych mohla stavět. No, jasně. To je taková asi klasická otázka, která předpokládám, že zaznívá. Je tomu tak? Jo, jasně, to je jako ta první většinu. A kolik to bude stát? Přesně tak, no. A pak můžou být takové perličky, jako je třeba, a dámy, já mám prostě vedle sebe souseda, který mi ale jako asi nepodepíše tu rekonstrukci té střechy, protože ta rýna, která tam má vést, mu přesahuje, já nevím, nadzáhonek petuní nebo něčeho takového. A co pak tomu třeba klientovi poradíte, aby to vlastně se mohlo jako vyřešit? Ať udržuje dobré vztahy se svými sousedy. To je základ úspěchu. Jinak se to řešit nedá, no. Jako, ono to není nereálný potom, ten proces, ale je velice bolavý a mnohem delší. Takže každému radíme, ať udržuje vztahy se svými sousedy. Je mnohem delší. Není to nereálný, samozřejmě. I ta legislativa na tohle to myslí a pokud člověk nechce postavit 5patrový barák mezi jednopatrovýma barákama a dodržuje nějaký regule, tak mu nemůže soused něco takového zakázat. Ale to dokazování je samozřejmě složitější a potom odhad 2 let může být velmi mylný a může to být mnohem díl. Na druhou stranu my tím, že se bavíme o tom vztahu a i ten architekt do toho může vlastně neutrálně vstoupit do takového vztahu mezi sousedem a tím investorem a vysvětlit, a naše snaha je vysvětlovat to, že pokud se nedomluvíme, tak vám prostě ten pozemek třeba vyvlastní, ale dělat to nenásilně. Říkat, jako jsem tady ten odborný člověk, který ví, co bude následovat a já se vám snažím jako taky ušetřit nějaký potíž i směrem k tomu sousedovi. A to tady tyhle situace, které můžou nastávat, kterých je samozřejmě spoustu, tak mě to vrací k těm jako našim otázkám nebo k tomu, jak vedem tu první schůzku, že řekla bych, že my často ty lidi trošku vyděsíme na začátku těma různýma situacema, které už jsme zažili, které vlastně nastat můžou, aby jsme je do té reality uvedli, jo? Protože my jim jako neradi mažeme med kolem huby tím, že jim naslibujeme, že to bude trvat 2 roky a že to bude vlastně všechno ocejpat a že jasně spolu to všechno zvládneme a dělat to sluníčkový. A proto často my jako tady ty situace uvádíme jako příklad těm lidem, aby jsme jim jako aby jsme je donutili si uvědomit, že ne, jako vždycky se tam něco naskytne, vždycky je někde nějaký problém, nikdy to není prostě tak plynulý a ideální, jak si to ty lidi představují. Takže o tomhle je taky ta první schůzka, taky jako ty zkušenosti naše spojené trošku s tím jejich záměrem a jako navazující na to, co oni chcou, tak je taky důležité jim to trošku jako říct z toho pohledu našeho a z té praxe, jako, že to ne vždycky je to cesta prostě růžovou zahradou. Asi růžová cesta jako nikdy moc nebudete. Asi se může stát, že to bude krásný, sluníčkový a úžasný, ale velice málo. A máme realizace, kdy se nám to jako povedlo veškerý celý tenhle proces u jedné rekonstrukce nástavby dostat do 4 měsíců. Jako studie, povolení, engineering, veškerý ty jako kroky. Takže možný to je. Všechno o komunikaci. Ale je to o tom, že taky třeba potom máme absolutně jako svobodnou ruku. V podstatě je tam ta jako maximální, nebo v tomto případě tam byla maximální důvěra a jenom to prostě jako hlavně to zařiďte, bude to tak, jo. A ideální sousedi a prostě věci jsou v pořádku. Já jsem ještě chtěla doplnit, co se týče toho, pro nás to je samozřejmě marketingově občas jako nevýhodný, protože spoustu projekčních architektonických kanceláří jako proklamují jako tu dobu mnohem kratší, že když si koupíte katalogový dům, tak prostě máte představu, že si koupíte teď a máte ho na stavebním povolení, prostě na stavebním úřadě za měsíc. Ano, to taky úplně není pravda. A my vlastně jsme ti jako marketingově, je to pro nás vlastně blbý.
Ale my nechcem vlastně potom, aby ti klienti měli pocit, že my jsme je jako zradili, protože jako víme, a to jsou ty vztahy, že víme, jaká je realita. Prostě víme, že to nebude zítra a že to prostě jako trvá a že to taky trvá na nich. To je taky hrozně důležité, aby oni si jakoby uvědomili, že jednak jsou tady otázky, ale potom vemte si pro spoustu lidí, já nevím, přepis auta. To dokážeme odkládat jako týdny, měsíce pomalu. A když to ten investor tak má, tak my jsme jako v pasti. Protože my se prostě bez něho nepohneme. A ještě on nás za to vlastně platí. Jo? Takže to je potřeba si časově hodně uvědomit, že to není jenom o nás. Že ta součinnost toho klienta je taky velice důležitá v tom procesu. Super, díky. A ještě jedna otázka, která jsem zjistila, že zajímá vlastně tu veřejnost. Budete mi k ruce, nebo co všechno pro mě uděláte během a po vlastně skončení tedy nějaké té naší společné jako realizace? Co všechno jste schopni pro toho zákazníka vlastně udělat v rámci toho poradeného projektu, té vaší spolupráce, toho vašeho přátelství? Všechno, na co... To už jsme říkali, jo, je důležité, aby nám ten člověk zavolal s čímkoliv. Buď mu řekneme, hele, s tím ti neporadíme, běž jinam, nebo s tím ti poradíme, anebo máme člověka, který ti s tím poradí, ale v průběhu té realizace, v průběhu celého toho procesu je to prostě, je to ta komunikace a to je individuální, jako ty otázky, že jo, a tak dál, ty situace. A nebo naše práce je služba. A v podstatě investoři si samozřejmě, když to řeknu, jako platí náš čas, nějaké naše vědomosti, to, že jako máme prostorovou představivost, to, že komunikujeme, známe ty věci. A to, k čemu všemu budeme jako tím investorem jako přizváni, je vlastně jako na něm. Je v tom souhrnu, což je ten výstup z té cenové nabídky, říkáme ty předpokládané kroky. A to, jestli si ten investor vybere, že za něho ty dotčené orgány budeme řešit my, což je za mě lepší. A nebo si to bude řešit sám, je samozřejmě na něm. Protože všechno stojí ten čas. A ten samozřejmě taky není úplně jako levnej. A někdo chce, aby jsme s ním šli do showroomu vybírat dlaždičky a úchytky na skřínky. A je to pro něho důležitý. A my toho jsme schopni. A my jsme s tím úplně... A někdo zase naopak jako to nechce a chce si to jako vyřešit vlastně jako sám a už nás k tomu jako nepotřebuje. A tohle, dokud jako nevíme, tak vlastně jako tak to nejsme schopni jako určit, k čemu všemu jako k ruce budem. To klišé je, že jako od začátku, od té první schůzky, jako po to cinkání těch skleniček po té kolaudaci. A já říkám, že to není klišé. Že prostě máme za sebou kolaudace, máme za sebou cinkání skleničkama. Máme za sebou i ty jako životní etapy, kdy se něco pokazilo a ten projekt se musel stopnout. A pak se do něho znova navstupuje a vlastně se znova řeší některé věci. A i to je možný. A to je ten vztah. To je to důležitý. My jsme se právě v minulém podcastu společně bavili o tom, jak důležité je vlastně mít svého architekta jako svého parťáka, že všechno je o tom, jak si sednete, jak spolupracujete a jak komunikujete. A za mě tady teďka je otázka, která je jako nejméně důležitá a jako všechny ostatní předtím, jakým způsobem v průběhu té realizace se zákazníkem vlastně komunikujete v rámci kanálu. No, často si voláme, ale samozřejmě kromě schůzek, které míváme v nějakých pravidelných, ideálně intervalech, na kterých probíháme nějaké další postupy a tak dál, tak my konkrétně to děláme tak, že si například vytváříme nějaký sdílený chat na jakékoliv sociální síti, platformě, kterou si všetci zvolíme, že je v pořádku, na takový ty doplňující otázky, posílání referencí a už to jakoby naznačuje, jak je to jako přátelský, jo? Jako to, že ta komunikace není nutně mailová, ale je to nějaký chat, kde si můžeme všetci tady hodit
i když je někdo na dovolené, tak nám prostě pošle, hele, jsem na dovči, užívám si to tady velice, teď mě neotravujte s nějakýma tady dotazama a my mu popřejeme, ať si užije dovolenou, trošku mu to závidíme. A takže to je jako jedna věc, ten chat, který si myslím, že je pro všechny takový jako velice dobrý způsob, jakoby, jak komunikovat v tom týmu. I ten náš tým tam je přidaný, jo? Lidi, co na tom projektu spolupracují, tak jsou v té komunikaci. A potom máme nějakou sdílenou složku na nějakém cloudu, kde jim odevzdáváme ty věci, posíláme, napíšeme jim na tom chatu, nahrali jsme vám do sdílené složky tady nějaký další krok dílčí, podívejte se na to. A tohle se nám jako osvědčilo jako úplně nejlepší forma. Je super, že ta digitalizace dneska jako dobře funguje a máme možnost i nějakou okamžitou představu, co nám bleskne vlastně v hlavě, tak svému architektovi prostě poslat a on mi řekne, no to se zbláznil, tohle si tam opravdu nepůjde a tohle kulatý okno není úplně dobře reálný. Alebo je drahý. Je to o té rychlosti, že většina jakoby když to přiblížím jakoby od našich zákazníků od 20 do 50, 55, já nechci jako někoho vůbec jako urazit, tak jsou zvyklí na tuhletu komunikaci a dokážou s ní jako fungovat a vyhovuje jim. Kdy je to jako rychlý, svižný, jsou to krátký dotazy, tohle je přesně kulatý okno, reálný, jo, ne. Nemusím čekat až na ten výsledek, nepotřebuju jako si ukazovat tu jakoby skoro finální architektonickou studii nebo ten první návrh, ale můžu se korigovat v procesu. Pak jsou ale investoři a máme starší investory, ta spolupráce s nima je taky zajímavá. Tam je ta komunikace nastavená jinak. Jsou to lidi, kteří třeba chodí častěji na ty schůzky. Jo, na ty schůzky, protože potřebují to vidět, potřebují to vysvětlit, prostě si to jako neotevřou. Ta důvěra je... A ta důvěra je potom v tom osobním. Nikdo nám hodně volá. Je potřeba to nastavit tak, aby v tom byl co nejvíc komfortní ten investor a my jsme ještě dost mladý a pružný na to, i ten tým, aby se tomu dokázalo víceméně přizpůsobit. Super. Tak jo, já vám moc děkuju, dámy. A Kláry, Mončo, my se uvidíme brzo a těším se na další díl. Vám posluchači moc krát děkuji, že jste s námi tady vydrželi a věřím tomu, že všechno, co jsme společně probrali, pro vás teďka bude v případě průběhu a výběru toho budoucího architekta zajímavější a jednodušší. Děkujem. Taky mějte se krásně. Naschledanou.